show. No, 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 já mě vybírají 300 metrů. Hodně, jo, a... No? Přijď na Vánoční mejdan, řízečky budou. Metrový. Počkej, kolik je to? Tak tady tohle byla ta první cesta, nebo vlastně já to ještě stopnu, abych vůbec uvedl do toho do problematiky. A potom, co jsme dělali nějak mistrovství světa v Ivančicích v roce 2009, jestli to říkám dobře, tak jsme se tam všem asi nějak líbili, zalíbili jako a v roce 2010 na podzim, že jo, jako fajn, nějak kontaktovalo pár lidí, jestli by nechtěli prostě Číňani, že by potřebovali pomoct s tím udělat jako mistrovství světa. Já jsem řekl jasně za určitých podmínek, že když je splnějí, takže není problém. Oni oslovili víc lidí, pokud jim ze Švýcarska nějaký lidi z Finska, Erky Arima a Rudyho Schauba. On za uzná, víc, starýho dětka. Oni jako, že díky, že teda byla výkola. Tak se prostě, jako byl leden 2011, nikdo se neozval, jako jsem si říkal, fajn, vybrali si někoho jiného, neřeším to. Možná, že to je jenom dobře. Na Češ vyšel biletin v únoru 2011 a sílí Roman Vojtěch. Jako, já na to čumím a říkám, jako, to je nějaký divný. Jako, jo, tohle jako, je ta první návštěva, Romane, tohle. Tohle je ta první návštěva. Tohle je ta, tam je ta škola. Jako, jo, jo, a tady... Tak, tímhle směrem údajně je... Ty vole, lec! Takových placek prostě mě tam pozbolí a já říkám, jako normálně... Jako louka, ne, jako lidi, jako prostě 400 metrů louka, ani nic nepotřebuju, co furt řešíte, jako jo. Ty a o tom rozhodnou ty v tom Pekingu a ty v tom Pekingu, my nic, to musíš tady na tyhle, furt, to byla pro ně jako lidi prestižní, jako víš co, oni že Číňané, než jak to vidíš, že jo, oni jdou prostě dopředu a snaží se prezentovat kdekoliv, v jakýkoliv oblasti, vemeš olympiádu. Vemeš prostě, já nevím, říká, ne, to nevadí, ne, ten kopec srovnáme, já říkám, no, ale který kopec srovnáte, no tady tenhle, tady to delegátem, Leo Wangem, tak ten mě tam vzal prostě za jejich nějakým tím viceprezidentem, co, který ho chlap, viď, nevím, 35, džíny, tohle, anglicky teda nemluvil, tak se tam nějak hádali, začal šmoulit na tom svým iPhone prostě, zvedl telefon, 5 minut mluvili a říkal, že to je zařízení, že to mám bude. Šli, já vždycky, prostě, já jsem tam už tak nějak, víš to, já už jsem si potom na to zvykl, jako, já už to, já jsem si říkal, no dobře, tak, další. To je maximální jas třeba ne? Ne, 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 myslím, že to ještě opátky. Ale tak asi na službu. Já jsem budu vidět. Tomáš jí moc se nebrz, on ví, jak mi padá. Ale jo, to je na službu, to je až perfektně. Já si u ní rád. A tímhle tím to pustím dál. Když to chceš pustit znova, jdeš nahoru, cvakneš tak vás. Můžu vám to házet? Ticho, když ti ticho, prosím, ticho, počkej. No, potřebuje si vypad. Může nastavit, no. Chyba del knihovny, restart. Nekecej, ty vole, kolegy. Pojď to rychle. Na to šlo normálně. No, jasně. To jsem ještě neviděl. No to ti posílej pozdrav z Číny. Žádný jiný tlačítko. No, vytáhni baterku. No. Ovladač, kterým to dělat všechno v jedni. Protože minimálně to musíš dát teda na tři polohoj nejlépe. Počkej, to záleží, jak si to rozvrhneš. Jestli si to rozvrhneš na tahové jedna. Dobře, tahovej nepřipadá v úvahu, protože na tahovej... No, jo, tak tohle to, no tak teď už si to dovedu představit, že on si dá těch bodů několik a bude mu to hlásit. Jedna. A víš, jak jako tohle to má nějakou jako, 16. nebo 18. bodovou charakteristiku na tu páku? Já to nemám nastavit.